Zdravím všechny u souhrnu bonusů, který budou pro tenhle ten měsíc, tedy pro duben. Bude to, jakož tady má obálka těch bonusů napovídá, zaměřeno na kolektory. Jinak vidím to poprvé jako vy teď, takže úplně nemám ještě nastudovaný, jaký všechny ty bonusy jsou, ale asi můžeme vypíchnout jenom nějaký body. Ale projíždět úplně komplet všechno do detailů. Takže tady asi jo, že to bude zaměřený na kolektory a kolektibly a tak dále. Takže máte dvakrát zvýšený dolary za odměnu XPčka. Aha, takže Condor Egg bude stát dvakrát tolik, co normální, takže 2000 dolarů. Pokud si to správně pamatuju. Jo, a taky pokud se budete účastnit toho Condor Egg eventu, tak dostanete zadarmo, jako jenom proto, že se zúčastníte, tak kolektorskou mapu k těm tačím vejcím. Pak budete mít třikrát takovou odměnu v expech za hledání kolektivu ve free roamu. A taky jsou tady nějaké odměny přichystané. Za to, když budete hledat právě ty kolektibly. Takže Listerhead můžete získat za to, že najdete aspoň 3 fosílie během jednoho herního týdne tohoto měsíce. To se počítá od úterý do úterý. Potom zase můžete získat pattern mandánu za nalezení aspoň 3 kolektivů během jakéhokoliv týdne tohoto měsíce. A můžete získat Black Grave Code a za to, když získáte kolektor Daily Challenge Streak, to tam má samozřejmě svou kolonku. Když budete po 3 dny plnit všechny kolektorské challenge. Tak potom dvakrát takový odměny na Covington Emerald Blood Money Opportunity, takže můžete získat bonusy, pokud máte nastřádaný třeba ty kapitály a ještě jste nevybrali. A potom tady máme zase dvojité odměny za Featured Series a liší se to právě podle jednotlivých týdnů tohoto měsíce, takže první týden Hardcore Pro Series, druhý týden Hardcore Saint Denis Series a pak další. Když tady můžete pauznout video a přečíst si to, pokud byste chtěli v klidu. Pak můžete získat zase Community Outfit, to mělo být zadarmo. A máte tady přímo odkazy. Já přidám odkazy na tuhletu stránku. Máte tady přímo odkazy, to si tak ukážeme, do Willer Rafson & Co. katalogu, tam se můžete přihlásit přes prohlížeč a můžete si přímo do hry kupovat tady ty věci. Takže já mám female, takže musíme dát tady ty varianty female. A můžeme na to mrknout. Takže tady je to bowler head a myslím si, že žádný jiný varianty. Musíte mít vždycky jenom ten vzor, tu barvu, která je zrovna v tom nabídce. Jo? Jo. Mail? Cože? Píšou it's locked to male characters.
Teď já mám přece. Je to normální. A jo, jakože to je pouze pro... Jo, já jsem to pochopil dobře. Takže tohle to si nemůžeme vzít. Bohužel. Tady to ale můžeme. Takže koupím. Tady zase jenom pro male characters. Tady tohle zase teda můžeme koupit. To je zase male characters. Taky, jo. A boty teda ještě můžeme koupit. No takže ono je to docela hodně. Uzamčený. A jak vidíte, tak se vyplatí tady mít spíš chlapskou postavu, protože to můžete všechny věci, ale pro ženský postavy tak máte jenom limitovaný oděvení kousky. Tak a pak jsou tady dokonce čtyřnásobný odměny. Na to, když budete sbírat a pak odevzdávat ty rabbit samples, takže z králíků. A musíte být teda v tom prvním týdnu, teda pokud to bude v tom prvním týdnu, tak dostanete ještě Strickland Boots jako odměnu, jako takový bonus. A když se nalogujete kdykoliv mezi, nebo kdykoliv do 10. dubna, tak dostanete care package, který obsahuje 5 Galoilů, 5 Wild Karotek, 5 Special Horse Reviverů a 5 čokoládových, no 5 tabulek čokolády, tak. A ještě k tomu Turquoise Hitched Skirt pro ženský postavy nebo Blue Dongle Sweater pro mužský postavy. A tady to je zmíněný. Fast Travely jsou zdarma až do 1. května. A tady máme ještě nějaký další slevy, který tento měsíc platí, takže 50% na Saddleback Collector, teda na Collector Saddleback, tak musí to být tematický. Potom 50% ještě na tu Vermint Rifle, a na sestřihy a jakýkoliv ty úpravy obličeje. Pak 40% na metal detektor je sleva a ještě 40% na pončo. A jako další tady jsou 30% slevy na refined monoculars, takže na lepší dalekohled, na kolektor mapy, na Pennington Field Shell, takže to je lopatka, kterou můžete vykopávat zakopaný kolektibly. A to je asi všechno. Jo, takže jsme to zvládli docela rychle tak nějak zhrnout, co je za bonusy měsíce duben. Díky za sledování, doufám, že někomu aspoň video pomůže a uvidíme se zase příště u videa nebo u streamu. Takže zatím čau.